Kardoš, letecký inženýr, je velitelem roje 211. taktické letky 21. základny taktického letectva v Čáslavi. Kapitán Kardoš je absolventem Vojenské akademie Brno, nyní Univerzity obrany v Brně. Vystudoval už obor pilot. Kapitán Kardoš létal na Zlínu Z-142, na něm začínal, pak na Albatrosu. Z Albatrosu, tedy z letounu L-39, přešel na letoun L-159, také na něm byl display pilotem. Vídali jsme ho tady na předcházejících ročnících Czech International Airfestu. No a potom se přeškolil na letoun JAS-39 Gripen.